Potom jsme vyjistili. Tak žádné nervy, čistá hra hned na úvod, které je naprosté psychické pohodě. První něco zápasu a ještě druhého podání. Hodně, hodně solidní zatáčka. Směrně dobře umístěné podání, hodně boční rotace. Přímo na lineu, ještě to tady vidíme, stopu. To je tak rychlý odskok, že s tím se opravdu nedá nic moc dělat. A zase čas, prostor pro return z forehandu. Jakmile to druhý podání je prostě trošku pomalejší, hned je v problémech. Tím samozřejmě vytváří tlak na hráčku na podání. Plíšková vede. A to může být výrazný problém. Karolína Plíšková má breakball, který v případě proměnění bude znamenat, že povede 5-2 s dvěma breaky v zádech. Což při té kvalitě jejího servisu už je luxusní náskok. Těžká situace pro Martincovou. To je právě ta snaha zahrát dobrý druhý servis, protože očekáváte ránu z return. Ukazuje, jak si která stojí na žebříčku. Zase ten famózní druhý servis ven z kurtu. Ten volej to už byla jednoduchá záležitost, ale jak Klára zmiňovala, hodně přísný druhý servis, který v podstatě ukázal, jakým směrem se ta výměna bude dále směřovat. Jsou tady tři setboly. To jde samo. Další fantastické podání Karolína Plíšková, ačkoliv začátek zápasu naznačoval, že by to mohlo být hodně dramatické a hodně vyrovnané. Ne, že by to byla jednoznačná záležitost, řekl bych, že stav 6-2 úplně neodpovídá tomu, co jsme viděli na kurtu číslo 1, ale to není podstatné. Podstatné je... Dvě naprosto zbytečné chyby z prvního míče a hned nabízí breakball první ve druhém setu. Zase vynikající anticipace, skvělé čtení hry. Tak.
velkým štěstím, ale štěstí přeje připraveným. 15-40 a pokud se nepletu, tak to jsou vůbec první breakboly, které Martincová má. Takhle to proti Karolíně často bývá, myslíte si, že máte breakboly šance, ale přijde takhle dobrý servis. Sama samozřejmě mluvím z vlastní zkušenosti. I v pádu Tereza Martincová druhý breakball už dokázala proměnit. Tak zatím asi nejméně povedený game od Karolíny na returnu. Tři breakboly odvráceny. Shoda. Yes. Teď měla určitě Tereza největší příležitost, jak využít jeden z té trojice breakbolů, která jde přes schodu. Tohle je Karolína obrovsky silná, i když má 0,40 při vlastním podání, jede pořád to samé. Žádný stres. Hodně důležitý game, Tereza Martincová byla rozjetá, vedla 2-1, měla 3 breakboly na 3-1. Správně teď Tereza přečetla, kam půjde druhý servis. 30-15. To byl možná vůbec nejsnažší míč celé té výměny, samozřejmě už tam byla ta únava z těch předešlých míčů, z těch předešlých úderů, ale od toho skvělého returnu se to zase vyvíjelo velice nadějně pro rodačku z Prahy. Dva gamboly na 4-2. Čtvrté ESO a druhé ESO, ve druhém se to... Hodně přísný druhý servis, pak byla i hned Karolína v tlaku, přišla se k síti,
A tady zase posunula o nějaký ten metr za základní čáru, což už je hrozně znát. Krásně si to teď Karolína pohlídala a má první matchball. To byla čistička. Ten balon se ještě svezl po té léně. Absolutně nehratelné pro Martincovou. No a my jsme možná v samém závěru zápasu. A nejen zápasu, ale celého turnaje. Řím a Life Score Cup, to jsou tituly na Antuce, které získává Karolína Plíšková. Samozřejmě není to tak prestižní jako Porsche Tennis Grand Prix, případně turnaj ve Foro Italiku. I tak je to vítězství, které se počítá. Karolína Plíšková za necelou hodinu poráží, nebo vlastně za hodinu a pět minut neumím...